Dobrý Valentino, den. Dobré ráno. Ahoj. Dobré ráno. Prosím, to mi řekni, proč do těch filmů, mě napadlo teď, jak jsem se na ní dělat, no. Proč do těch filmů vždycky hledají takový milý, sympatický děti, když jsou některé děti třeba i ve filmech, aby byly vlastně zlí, ošklivý, nepříjemný. Tak jako to není fér přece, že pak si vybrou jakou sympatičku. A co ty talentovaný, ošklivý, zlí děti? Na ně nedojde. No, tak to zrovna nevím, jak to říct, ale tak záleží ta role prostě, oni si sami můžou říct, jestli chtějí do toho filmu teda jít nebo ne. Řeknou si to ty děti? No, většinou děti, jo. Ale někdy o tom rozhodují rodiče. Já to teda mám, že já si řeknu, jestli to chci vůbec točit, ale... Aha. No, mamka mě řekne všechny ty podrobnosti o tom filmu. O čem to je, kdo tam třeba ano, hraje, jestli ty lidi máš ráda, jsou to sympatiáci nebo ne. A tak. Tak často nevím, jestli to jsou sympatiáci nebo ne. To poznáš, že vůbec neznáš, jo, ty lidi? No. Aha, jasně. Jakože znám, ale neviděla jsem se. Jenom z televize třeba, že? No. Takže nevíš, jaký jsou, taky tam hrajou ty role, viď, tak nevíš, jak potom budou fungovat. Hele, a už se ti stalo, že jsi řekla, mami, tohle se mi nelíbí, tohle točit nechci? Ne, to ne. To se mi nestalo. A ještě jak říkal Pavel, tak ty jsi sympatička, teda velká, ale ty by si dokázala možná zahrát cokoliv, ne? Mhm. Takže i třeba někoho, kdo by někoho, někomu škodila, tak? Nějaký to nesympatický dítě, že by se jako převtělila do toho zlýho, nesympatického, dokázala bys to? Zamrať se. Hele, ona to umí. No jo, jo, to bych se bála, čeveče. To bych se bála já. Jak se vlastně k tomu dostala, Valentinko? Tomu hraní. Tak prvně, když jsem byla ještě malá, tak rodičům všichni okolí říkali, že jsem hezká. Živá, ne? No, že, živá, že umím mluvit. No a tak mě zkusili přihlásit do agentury, na casting, no. A dva roky se nic neozvalo, tak řekli prej, no tak na to kašleme. Tak nic. No, tak nic, no. Ale potom se teda ozvali, že chtějí, že schání děti na reklamu. Neříkej, na co, to se nesmí. To se nesmí, no. Vidíš to, prostě komerční televize. A ty jsi šla na konkurs, ano. Tam se něco zahrála, oni tě vybrali a tímto se všechno odstartovalo. Ano, potom schánili dítě na film a tak jsem šla na casting. A zase si vyhrála. Zase si vyhrála. A pak schánili zase na film. Pozor, zase si pozor, ono, ta paní režisérka říkala, že prej žádný dítě nebylo ono, že jsem jí prej tam spadla z nebe do náruče prej. No to určitě. Jo, že jich tam měli hodně a nic furt a najednou konečně měli vybráno. No tak sláva. Ty už jsi natočila 5 filmů. To je úplně neuvěřitelné. Ty říkáš o sobě, že nejsi hvězda, pro nás teda hvězda si, jo. Ale řekni mi. Neříkej to, nebojí to, super, tak hvězda malá. No snad ne. Ale jsi šikovná, říkáme si, že jsi šikovná, že řekni mi, točíš od 5 let filmy. To jsi byla tak zázračný, že jsi uměla číst, nebo jak se učíš ty texty a ty scénáře? Teď už to jde, ale předtím. No. Předtím to jsem neuměla číst, protože jsem chodila do školky, takže mě to mamka přečetla ty věty. Aha. Já jsem se to tak učila na spaměť a ještě dělala toho druhého herce. Takže pak jste si to zkoušeli mezi sebou. A teď už si to naučíš sama, seš ve třetí třídě, si říkala, takže si to přečteš, nebo ne? už umím číst, ale první čtení děláme teda s mamkou, protože často prvně o tom filmu skoro nic nevím, dokud mě to všechno neřekne, takže první čtení děláme s mamkou. Potom se to jdu učit do pokoje, jako naspomněť, a potom se to ještě učíme s mamkou, ale většinou to teď už jsme dělali tak, že neučili jsme se celý scénář naspomněť, protože on se to pak může i zapomenout. No, takže třeba, nevím, pár dní předtím jsme se to, jakože projeli jsme si ten scénář všechen před tím natáčením, ale pak jsme se to doučovali, takzvaně ten... Pár dní předtím. Ano. By si to oživila, bys to dostala do hlavy. Musím se tě zeptat, jo. Já teda musím trošku ze své zkušenosti. Já jsem kdysi jako malá taky něco točila a odmítla jsem jednomu herci, vyskočilo vydat pusu, jo. A on mi to dneška vyčítá, když mě jako potkal. Už se ti stalo, že ti řekli, hele, půjdeš tamhle, dáš někomu pusu nebo toho obejmeš a to by se jako nechtělo? Chtělo. Chtělo, takže ty posloucháš režiséra. No tak to se musí. To musí, že jo. No, maminka a režisér mají vždycky pravdu. Ideální materiál pro pana režiséra. Valentino, my se teďko podíváme, kdo tě neviděl ještě ve filmu, na kousek, jo? Tak co ty, Barchante, chceš facku?
Nechci! To si myslíš, že se neopodělme, já chceš facku! Tam dala. Ty fracku, jeden! A proč teda křičí, když je unavený? On nekřičí. Má jenom takový hlas, když ho znáš. Yes? Otevři. Žampion. Nestáší je. Zvykne se. No tak dělej. Přečteš mi pohádku? Vyčistila jsi zubky? Tatínek mě čistil. Valentínko, hele, já mám úplně husí kůži, chce se mi brečet, no prosím tě, to zrovna nejsou jednoduchý scény. To nebyla žádná komedie. No. Tohle to nebyla komedie, ale tak ty scény jsou některý těžší, že brečet a tak zrovna, jakože nechci říct, že mě to dělá problém, já jsem taková, jako takzvaně mě tak usměvává. Takže to je těžší to zahrát, jako se na někoho namračit. Že ono pro ty děti to může být, pro mě to tak není, ale může to pro ně být, že tomu herci nechtějí jako vnitřně ublížit, že některé děti to budou vážně. Jasně. A že se na něj nechtějí mračit, když vědí, že je strašně moc hodnej, což herci bývají. Ale ono to tak není. Ono režisérka prostě ti řekne namrač se, rozbreč se. A ty to prostě uděláš. Uh-huh. Nedělá ti to problém. Jak se třeba dokážeš rozbrečet na povel? Co se ti jako v hlavě, jak si to jako představíš? Jako teď řeknu tak, teď bude cpát ten hodnej herec, který hraje toho zlýho chlapa, dopustí ten šampion, nevím, jestli je to máš teda ráda nebo ne, jo, to je otázka. Nemáš, takže ono to... To bylo opravdu. To bylo skoro opravdu, že jo? Uh-huh. To pak se to dobře hraje. Mazec, hele, chodíš do školy, uh-huh. Jak to vnímají spolužáci? Dobře, berou nějakou normální spolužačku. Taky jsi normální holka, že jo? Ano. A fandí mi, a pokud to jde, tak jdou do kina, tam, kde hrajou třeba. Tak? No a právě, že teď bychom někdy měli jít na celá škola na Fajnosti Staré Bambitky 2 do kina. Celá škola? To jsi zařídila. Tak paní učitelky znají, tak... Jo, takhle. Já jsem rozdávala kartičky, plakát jsem dala, tak... Super. Takže přesvědčila si celou školu, jako celá škola nebo třída? Třída. Jak to je? Takhle. Celý první stupeň. Takže půlka školy. Půlka školy. To je dobrý. Se školníkami. Hele, a jak to jde jako? Chodit do školy, učit se texty. Už jsi někdy třeba nešla do školy kvůli tomu, že jsi natáčela? Nešla, ale ono se nějaký filmy třeba točily o prázdninách, mm-hmm. nebo když jsme byli na onlineu. Takže to jsem stíhala. Ale už se to stalo. Ale ono to je rozložený, že třeba mám 12 dnů a je to rozložený do měsíce a půl a občas tam je... Natáčecí dny, mm-hmm. 12 dnů, jasně. A občas tam je třeba to padne na víkend a tak prostě nebudu o víkendu doma, no. Ale tak třeba jenom jeden den a... Takže se doučuješ jenom jeden čas, den. Občas tak jako se to doučím, no. Doučíš, jasně. To je dobrý. Prosím tě, máš ráda polívky jako dítě? Děti mají rádi polívky. Docela jo. Krémový, protože tam nevíš, co tam je, když je tam něco, co vlastně nemáš ráda, tak je to rozmixovaný a nevíš, že to tam je. Já třeba cečkovou, vývar. Jo, cečkovou, vývar. A co takhle lososovou? To jsem nikdy nejedla. No, tak prosím tě, pomůžeš nám, jo? Jdeme vařit. Jdeme vařit. Jsme ti připravili tamhle stupínek, klidně vyraž, tamhle za Radkem Šubrtem. Tak Radku, vedeme ti posilu. Jo. To nejhezčí člověče. Seznamte se, to je Valentína, to je Radek. To je Radek.